Dobrý den, dovolte, abych vás pozval na video prohlídku unikátní nemovitosti ve Štěrboholích. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř společnosti Remax. Pojďme se na ní společně podívat. Dům byl postaven v roce 2001 v ulici Novoštěrboholská v klidné oblasti nových rodinných domů. V přízemí domu je situována bytová jednotka 3+1 o celkové velikosti 126 metrů čtverečních se vstupem na zahradu o velikosti 384 metrů čtverečních. Při vstupu do domu je prostorná chodba, ze které se můžeme dostat nalevo do první ložnice s vestavěnou šatní skříní. Dále je vlevo vstup do druhé ložnice se samostatnou šatnou a koupelnou s masážní vanou a toaletou. Vpravo pak je vstup do druhé koupelny se sprchovým koutem a toaletou. Na pravé části rovněž se nachází samostatná kuchyň. Rovně se pak dostaneme do obývací části s jídelním prostorem, krbem, se vstupem do okrasné zahrady a do zimní zahrady. Pokoje jsou orientované na jih a jihozápad do zahrady. Nemovitost je ve velmi vysokém standardu. Je zde položena terakotová dlažba, v koupelně jsou italské designové zařizovací předměty, na oknech automaticky ovládané venkovní žaluzie, podlahové topení a další nadstandardní prvky. Dům je na krásném klidném místě, přesto pár minut pěšky od zastávky MHD a dopravním napojení na Štěrboholskou spojku. Vzhledem k lokalitě a standardům se jedná o perfektní bydlení. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.